vítám všechny Transformers fanoušky. Doháníme resty, dámy a pánové, a tak tady máme jednu starší figurku z Transformers Generations. A zjistil jsem, že prostě je hromada figurek, už jste to i občas říkali, když jsme dělali livestreamy, ke kterých jsem se nedostal a který jsou fakt hezký. A upřímně si myslím, že je hodně škoda, že jsme se k ním nedostali. A tady je jedna z nich a není nikdo jiný než Windblade, jo? A tenhle ten charakter si tenkrát fanoušci sami odhlasovali, že ho chtějí. Byla prakticky založena na tom, co si fanoušci přáli, co si psali, jak by vypadala, jaký by měla mít vlastnosti a tak dále. Prakticky to stejný jako u Drifta, který byl taky vlastně fan-made charakter, který přišel do Transformers Univerza. A tohle je první figurka Windblade podle IDV série. Samozřejmě od té doby Windblade měla několik podob, které vyšly. Například v Transformers Robots in Disguise vyšla. Byla tam její verze, která byla o dost zjednodušená než tahleta. A myslím si, že později vyšla dokonce v Combiner Wars Trilogy další postavička. Ale upřímně asi zůstávám fanoušek stále téhleté původní, protože tahleta původní podle mě se designově, co se týče vzhledu robota, opravdu povedla parádně. To samozřejmě uvidíte vy sami v této recenzi. Nicméně Windblade se samozřejmě dočkala i hromady porodních bolestí, co se týče transformace a praktičnosti u této figurky. To si samozřejmě taky ukážeme. Ale nemůžeme jakoby opomenout to, že je to opravdu vymazlená věc a že si prakticky fanoušci vytvořili sami. A na to, že si ji vytvořili sami, tak se opravdu v Transformers univerzu uchytila a setkáváme se s ní doteďka, stejně jako s Driftem, který se dokonce dostal i do filmu, i když tam vypadá úplně jinak než jeho původní design, takže prakticky. A aspoň mu zůstalo to, že je samuraj. Každopádně zpátky k Windblade. Jak vidíte, tak Windblade je cybertronská stíhačka, s takovýhlema krásnýma rotorama, je černočervená, i když by asi měla být o něco víc červená. A musím už hnedka ze začátku zmínit velké mínus u téhleté figurky je to, že jí chybí prostě takové ty klasické pegy nebo čudlíky, do kterých by se to všechno zacvaklo a zpevnilo. Protože jak v módu robota, tak vehiklu se občas stává, že prostě se to celé jakoby dosti rozpadá. Hlavně teda v módu tady stíhačky. Je strašně těžké ji správně ztransformovat a udržet pohromadě. Musíte tu transformaci dělat takovým tím mým neoblíbeným způsobem, tím vyklacím způsobem. Prostě ze všem takhle cloumat a vyklat, aby to bylo ve správném úhlu, aby to vůbec drželo. Můžete si všimnout, že už teď mi tady ze strany odpadávají ty křídla, které je strašně těžké udržet na místě. Křídla se totiž uchytávají pouze tímhle čudlíčkem a tímhle čudlíčkem tím způsobem, že je tam zahákujete. Zaháknutého sem a zaháknutého ze spoda sem. A jak vidíte, tak ta moc dlouho nedrží a vyskakují. Tady ze spoda, tady tohle, co můžete vidět, je meč, který tam být nemusí, je zaháklý tadyhle, v této části. Můžete ho dát pryč, podle mě trošku ta stíhačka vypadá potom líp, celkem jako tvarově. Netrčí tam ze zadku ta čepel, spíš ten držák, pardon. Ale když se pak kouknete ze zhora, tak pak tady vidíte prostě jakou děuru zase, no. Takže těžké se rozhodnout, jestli je to s mečem lepší nebo ne. Pak má další gimmick Windblade a to je to, že můžete jí dát ty rotory takhle do strany. Myslím si, že tímhletím stylem je využívá třeba, aby souvala dopředu dozadu líp, jo. Kvůli rychlosti. Samotné ty rotory se i točí, což je takový jako hezký plus a jsou i nabarvené. Takovou jakoby lesklou, bílou, nebo spíš takovou mléčnou barvou. Vypadá to opravdu hezky. Jo, to se musí uznat. Fakt jako s tou figurkou, co se týče těch různých detailů, se vyhráli.
Jak víte, špičku má bílou a je z takové gumy. Má průhledný žlutý kokpit, tady ty části červené, z čehož budou nohy, a tady má trysky. Když se kouknete ze zadu, tak ruce jsou zamaskované pouze tak, že se držejí těhle z těch čudlíků a jsou tady dané takhle po straně. Takhle, bereme v potaz to, že je to starší figurka a v dnešní době jsou už některé figurky víc vychytané, co se týče transformace. Je opravdu vidět, že tady se nějak snažili udělat, aby opravdu hodně vypadala podobně jako v komiksu. To se jim na jednu stranu povedlo, na druhou stranu, jak říkám, transformace vzala za své díky tomu. Tady můžete vidět vlastně podvozek, jeden, druhej. Stíhačka stojí jakoby fakt v pohodě, ale říkám, musíte s ní fakt zacházet opatrně, aby se vám nerozpadla v ruce. Jdeme už teda na tu transformaci, abyste viděli, jak to vlastně celé funguje. Tak. Nejprve asi rozdíláme ty křídla, což bude opravdu hodně jednoduché. Samozřejmě schováme tady podvozek, aby nepřekážel. A zacílíme kameru, aby se rozmazávala. A teď uvolníme teda ty křídla, což se dělá tady po straně, tuž odsvaknou se sami. A pak tady na té straně. Tak. Tak. Tak, když jsou uvolněné, tak si můžete všimnout, že jsou tady na těchto těch dvou kloubech, se kterými se dá pohybovat. Ty dáme zatím do prostředka a pak se přesunou nahoru samozřejmě. Mezitím uvolníme. Takhle tuhle tu část, kterou přetočíme. Z toho budou nohy. Nohy se uvolnějí způsobem, že tohleto odcvaknete. Jak víte, tak jsou zacvaklí pouze tímhle s tím čudlíkem k sobě. Jo, celkem fakt jako jednoduše, fakt jsou jenom zpevnění tímhle s tím. Není v tom žádný zázrak. Nohy otočíte takto. Tuhle část vlastně musíte přetočit. Jak vidíte, tak se zacvakává tady na ten čudl. Tak. A tady tu část dáte dolů, což vlastně Windblade vytvoří podpatek. To sami uděláte i u téhleté části, tak to ji otočíte. Tak. A tohle to dáte dolů, aby to udělalo podpatek. A potom vlastně tady ty části dáte směrem dolů. Tak. Tak. A zacvaknete. A udělá vám to nohy. Vlastně tyhle ty podpatky slouží jako podpěra k těmhle těm nožičkám. A tady ty vlastně části budou tečet dozadu. Tak. Nohy vypadají celkem dobře, nemyslíte? Opravdu tenhle ten hubený design, tenhle ten jakoby je fakt ideální pro fembotky, dle mého názoru. Tak, teď se koukneme na tu vrchní část. Kamera nebude sklouzávat a bude držet na místě. Tak. Zaostříme. Vrchní část, tak to odděláme. Dáme dozadu. Teď to takhle otevřeme, ten hrudník. A tady vytáhneme hlavu. A zpátky zacvakneme. Tak. Teď už můžeme dát ruce zpátky. Jak víte, tak tady jsou pohyblivé tyhle ty věci, takže dáte úplně až sem k hlavě. Tak. Co to nejvíc jde. A tady je ten už ten problém, že tady se ani nedají nějak pořádně u té hlavy zacvaknout. Takže se vám bude stávat to, že vám možná často budou vyskakovat, když s ní budete hýbat, což je takové trošku mínus. Tak.
Teď už stačí jenom upravit křídla. Tyhle ty věci těch křídel dáte takhle, aby nepřekážely. Tyhle ty věci dole u křídel takhle ohnete. Tak. Tak trošku upravíme opět kameru, aby byla vidět na celém záběru. Tak, tyhle ty dvě části můžete buď dát takhle ke křídlům, anebo ji schovat takhle za hlavu. A křídla samotná můžou buď to takhle trčet, jak jsou v instrukcích napsáno, anebo je můžete dát trošku do strany, jakoby. To jenom záleží na vás, jak si je budete chtít napózovat. Co je pro vás lepší. Ale myslím si, že takhle to vůbec nevypadá zle. Tak, tohle je vlastně jako schované za hlavou. Tak. Ještě samozřejmě můžete dát pouzdro na tu zbraň, o kterém jsem vám říkal a které jste viděli na začátku review. To se jí dává... Zacvaká se to tímhle tím čudlíkem a dává se jí to... přímo do zadku. Tak. Lepší je to dát takhle trošku do strany, aby to nějak vypadalo. Nebo spíš takhle na tuhle stranu, chcete-li. Tak. A vlastně tady má meč. Který můžete dát do ruky. Mimochodem, meč vypadá fakt úžasně. Vypadá strašně super. Je z tvrdého plastu. A myslím si, že ten se povedl jako maximálně. Windblade je docela pohyblivá, takže ji opravdu můžete fakt suprově napózovat. Jediný, co je právě ten problém, jsou tyhle ty klouby, které občas vyskakují s rukou, z těch ramenou. Takže si myslím, že tam jako prostě to mělo mohlo být nějak ještě víc zabezpečení zacvakávací. Určitě by to šlo nějak udělat. Jinak celkový vzhled, celkový design se mi strašně líbí. Je takový hodně ladnej, takový hodně dámský, takže opravdu je krásně poznat, že se jedná o fembotku. A je takový jako, není hranatej. Přijde mi, že u těch ostatních Windblade, které vyšly, že ty tvary jsou strašně hranatý, ne takhle zahlazený, ne takový dokulata, což mi prostě vadí, jo. Ty má prostě krásně jako zakulacený ty nožky, ty stehinka, vypadá to fakt hezky. Co se týče hlavy, headsculptu, tak ten je hodně zajímavý. Jak vidíte, tak ona má vlastně modrá očička, potom to má zbarvené do červena a tu korunku má jako hodně barevnou, má tam nějakou modrou, nějakou zlatou. Jako tady opravdu si Hasbro vyhrálo a nešetřilo barvami na tom headsculptu a je to super, že udělalo takhle detailně. Myslím si, že Windblade tady vypadá opravdu hodně dobře a hodně kyberneticky. Vzadu vlastně na hlavě má tenhle ten vějíř, který je zlatý a nevím, jestli je to poznat, ale je průhledný. A ten samozřejmě, no samozřejmě, nej to samozřejmý, ale dá se opravdu vyndat. A Windblade ho může použít vlastně jako zbraň. Musí toho vlastně jakoby vypáčit. A tam drží fakt pevně. Tak. A můžete ho Windblade dát do ruky. Pokud vám tam bude držet, on tam moc nedrží, ale může ho mít v ruce. Předpokládám, že to je taková ta klasická stylová vrhací zbraň. Že se tím asi nebude jen tak ovývat, že?
A Windblade vlastně potom bez toho vějíře vypadá ten headscalp takhle a opět nevypadá bez toho vějíře vůbec špatně, když ho nemá v hlavě. Takže si můžete rozhodnout, jestli ji vystavíte s ním nebo bez. Jak vidíte, tak co se týče stability, tak je to celkem fajn. Ale jak říkám, některé ty věci jí hodně odpadávají. Ne jako, že by odpadávaly celý, ale uvolňují se. Jak tady, tak občas ty nohy vyklouzávají a tyhle ty podpatky mají občas tendenci takhle zaklouzávat zpátky dovnitř, to znamená, že si okamžitě zruší stabilita a ona spadne. Opět potřebovalo by to tady nějak zacvaknout, zabezpečit. Tohle to ještě jakž tak jde, to nevyskakuje tak často, ale opět vidíte, není to nějak zabezpečené, ty čudlíčky jsou tady strašně malé, vůbec se nezacvakávají pořádně. Je to strašná škoda, protože jinak je to hodně povedená figurka a je hodně ohebná. Když se kouknete na pohyblivost, tak hlava je otočená částečně do stran, můžete si hýbat nahoru a dolů. Ruce jsou též takhle otočené do stran, i takto, nahoru a dolů, jsou to již na ball jointu. Pak tady máte totiž další kloub, který umožňuje rukou otáčet. Pak tady máte vlastně luketní kloub, který umožňuje vlastně rukou hýbat dopředu, dozadu. A samozřejmě z dlaní jde též otáčet. Trošku stuha, ale jde. Stejný pohyb je samozřejmě i u druhé ruky. V pase je samozřejmě též otočná, to jste si mohli všimnout, že je součástí transformace. Co se týče nohou, tak vidíte, že je má na obřím ball jointu, takže s těmi opravdu není vůbec problém pohybovat. Pak má tady kolenní kloub, který umožňuje nohu ohýbat takto, takto. A to je celý, pak má to už jen ohebný ten podpatek. Takže Windblade se částečně dá krásně i napózovat do různých jakoby útočných póz. A upřímně si myslím, že když tam vrátíme tohle, že je to opravdu hodně povedená figurka a dovolu si tvrdit, že jakoby vzhledově z těch všech Windblade, co kdy vyšly, vypadá nejlíp. Líbí se mi hlavně i to příslušenství, které jí dali, že jí dali to pouzdro na meč, takhle, který můžete přicvakovat v uvozovkách na záda, i když se přicvakává za něco jiného. A i jako ten gimmick s tím vějířem, že ji ho můžete sundat, je super. Pak má i ty vlastně ty rotory, ty turbíny na těch křídlech, které jsou pohyblivý. Opravdu je to super. Když se kouknete ještě na detaily, tak tady můžete vidět na hrudníku autobotí symbol. Tady jsou taky nějaké barvy modré. Jako celkově, co se týče detailů, tak je figurka hodně, hodně povedená. A jako co se týče detailů, fakt jako jí nemám co vytknout. Tak, chvilka ticha, abyste si prohlídli všechny ty detaily na postavičce. Když ji otočíme, tak to tam vypadá takhle. Opravdu nějaký extra velký baťoch se nekoná, má tady pouze vlastně zahlou tuhle tu část, ten čumák stíhačky. Samozřejmě meč může jít do obou dvou rukou, to není žádný problém. Tak, dámy a pánové, jak se vám líbí Windblade, co si o ní myslíte, máte nějakou její postavičku, klidně pište do komentářů. Tak, teď potřebuji nějak napozovat. A z toho důvodu, že bych rád tady ještě udělal porovnání i s jinými figurkami, které mimochodem vyšly taky v této sérii. Máme tady RC, na kterou jste již mohli vidět tady recenzi. A máme tady Chromiu, na kterou jste ještě recenzi vidět nemohli. Takže co nebylo, může být samozřejmě, takže pokud chcete, můžete se příště dočkat třeba recenze tady na Chromiu. Aspoň bychom zrecenzovali tady celý Fembotí gang, který tenkrát vyšel v Generations. A který
dle mého názoru byl opravdu hodně povedený, všechny tyhle ty figurky jsou fakt pěkné. Tak. A velikost těch se je pasují. Takže to je Windblade, dámy a pánové. Myslím si, že už nemám co k té figurce dodat. A ode mě to teda tím pádem vše. A já se nás těším v nějakých dalších recenzí. Mějte se. Zdraví všechny mé diváky, jsem strašně moc vděčný za to, že sledujete má videa. Pokud jste přemýšleli o tom, že byste rádi přispěli na chod tohoto kanálu, není nic našího, než jít na můj Ko-fi účet, samozřejmě link najdete v popisku videa, a pozvat je takzvaně na kavčo. Všechny vaše příspěvky, které zašlete, samozřejmě budou použity k vylepšení mého kanálu, jak už ke koupi nových věcí, které budou pomáhat při recenzování, anebo pokud tam přímo napíšete, tak i ke koupi na věci, které budou recenzovány. Ještě jednou vám moc děkuji za vaši přízeň a těším se na vás u dalších videí. Mějte se!